pro domácí mužstvo SK Jičín po třech mistrovských utkáních nového fotbalového ročníku jednoduchá bilance. 3 zápasy, 3 vítězství. Co více si mohl jičínský fanoušek přát? K dnešnímu mistrovskému utkání přijel nováček z Hořic, který v průběhu celého utkání hrál aktivní fotbal, nehrál žádný beton a měl i některé dobré brankové příležitosti. Domácí byli přesto od prvopočátku dnešního utkání lepším soupeřem. Měli stálou územní přemahu i více šancí. První branka přišla v 19. minutě a vstřelili domácí Michail Vacek. Ve druhé části hry ve 48. minutě stejný hráč zvýšil na 2-0. V průběhu prvního poločasu měli hosté největší příležitost po vyložené šanci nálevky ve 37. minutě. Branku však nevstřelili. V průběhu druhého poločasu měli hosté několik brankových příležitostí, ale ani jedinou nedotáhli do vítězného konce. Domácí mohli ještě svůj náskok pojistit. V 68. minutě Miller doslova ukradl obráncům balón, šel sám na brankáře, ale přestřelil. Utkání mělo solidní fotbalovou úroveň a bylo odehráno velice slušně.